Tak, dobrý den, zdravím vás. Opět topolové plantáže Pucov. Podívejte, takhle je krásně ošetřená matečnice. Vidíte? A tady jsem si pro vás připravil. Jo, už prostě mám tady poslední prýteček. Tady na tyhle ty krásné matečnici. Vidíte? Tak. Tak, podívejte, teď vám ukážu. Poslední střih. Já mám jenom jednu ruku, takže to pro mě těžký. Tak, zvládli jsme to. Jo, začištěná patka, matka matečnice. Tak a teď vám ukážu, jak se dá vyrobit, jak se dá zasázet řízek. Můžeme takhle sázet jarní nebo podzimní výsadbu. Vezmu tady ocáto, jo. Dělám řízek, zhruba tak 20 cm. Tak, podívejte, krásný řízek. A teď vám ukážu fintu, jo. Je to jediná finta, kterou jsme vymysleli my v Pucově. A můžete řízek vysadit na podzim, můžete ho vysadit na jaře 20. března a nemusíte se bát, že když přijde falešný jaro, že to ohrozí tady ten sadební materiál. Teď vám chci vysvětlit jednu věc. Podívejte se, vidíte ten pupen? Vidíte? Tímhle se řízek sází směrem nahoru. Ale všude a všichni topoláři všude se uvádí, že musí být řízek zasázený tady podsaď. Jo, že musí ten pupen být jako nad zemí. Ale já vám teď chci vysvětlit, jakou jsem vymyslel fintu. Přišli jsme na to my v Pucově. Když tenhle řízek zasadím do země tím stylem, že ho zasadím úplně celý, že nebude vůbec nic vidět, ani ten pupen. Já vám vysvětlím proč. Protože když je ten řízek zasazený takhle a na jaře nebo v zimě svítí prostě sluníčko a svítí na ten pupen a ještě někdo třeba propaguje, aby se pupenem sázel směrem na jih, tak co se stane? Ten reprodukční materiál, ten řízek se probudí k životu a vyraší tady z toho pupencu, z toho pupenu vyrazí prostě mladý pryd. No a dopadne to jak? Co když za týden se vrátí mrazíky, prostě rostlina zmrzne, ten materiál, který tady vyrostl, ten mladý prýtek vám zčerná a prýd vám může řízek vám může obrazit znova a nemusí, jo. A my jsme tady na topolové plantáži v Pucově mysleli fígl. Dívejte, tady jsem si připravil. Tak, podívejte, zasadím řízek. Nemám tady paličku, tak se ho budu snažit zašlápnout, jo. Tak, vidíte, a podstata v tom je, tak, výborně, a mám zasazeno, jo. Podívejte, a podstata, zasakli správně zasazený řízek, že není nic vidět. Vidíte, tady je zasazený řízek, není vidět nic. Jo, a podstata je, že ten reprodukční materiál se probudí k životu teprve, až je ta správná doba a až je prohřátá zem. A většinou, když už bývá i z jara prohřátá zem, tak už se žádní zmrzláci nebo zmrzlí nevrací. Žádný mrazí při zemi už nechodí. Tak a to jsem vám chtěl ukázat. Tak jo, loučím se s váma. Naschánou.